Násobení číslem 3, strana 13, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Prohlédnu si tabulku. Co vidím? Vidím čísla a s nimi něco budu dělat. V následujícím řádku je budu zvětšovat o 3, protože je zde napsáno o 3 více. V dolním řádku je budu třikrát zvětšovat, protože je zde napsáno třikrát více jak budu zvětšovat o 3, když při, přičtu 3, jak budu zvětšovat 3 krát, když je tady 3 krát více, když budu násobit 3. Vždycky to číslo, které je nahoře. Takže 10 o 3 větší. 10 plus 3 rovná se 13. A číslo 3 krát větší. 10 krát 3 rovná se 30 a budeme postupovat takhle pěkně po sloupečku. 3. Číslo o 3 větší. 3 plus 3 rovná se 6. 3 krát větší. 3 krát 3. 9. Rovná se 9. Jednička. O 3 větší. To je. Kdo to ví? Ano. 1 plus 3 rovná se 4. 3 krát větší číslo než jednička. Jednou krát 3 rovná se 3. Veme 5, tak číslo o 3 větší než 5 rovná se 8. 5 plus 3 rovná se 8. A číslo 3krát větší než 5 rovná se 15. 5 krát 3 rovná se 15. Desítku už jsme měli, takže rychle výsledky. 13. 30. No a ještě zkusíme jeden sloupeček, 9. Číslo o 3 větší než 9. Ano, 12, 9 plus 3. A číslo 3 krát větší než 9. 9 krát 3 rovná se 27. Pochopili jste? Můžete tabulku vyplňovat v pořádku, když si Vypočítáte všechny příklady na sčítání a potom po druhém řádku všechny příklady na násobení, anebo tak, jak jsme to počítali nyní my. Tak, vyberte si, záleží jenom na vás.